Foxy. Jo, chat, našel jsem nějakou hru na Eternal Nights. Už ho mám na mojem FIP tak 3 měsíce alebo tak a viděl jsem, že je strašně mega vtipná, takže bychom si ji mohli jít zkusit a jsou tam aj nějaké servery, takže můžeme jít na nějaký server a pojďme na to. Hej, ale já jsem viděl, že reálně tam funguje aj mic a tam, keď něco povíš, například Bonnie, tak ten Bonnie se za tebou může otočit. Reálně to si chce vyzkoušet, to vypadá strašně dobře. Tak, mohli bychom to dát takto. A voice chat dáme on. Maximum players dáme tak 13. A admin panel, k čemu je admin panel? Dobre, tak to dáme on, můžeme dát. A můžeme dát create. Oh, Golden Freddy! Tam byl Golden... Oh, Cupcake! Jak ho tam preč? Nemluv. To co? Jo! Halo? Já si zapnu mic. Halo? Hello? Hello? Holy. Co je tady? To jde sem. To je? Co to je? Jo! Hey Foxy! Peter and Fox! No! Run! Close the door! Close the door! Oh! No! Open! Come on, buddy! No! Hej, dobré, mohli bychom jít. To co? Oh, cupcake! Jdi do ryti. Cupcake, počkej. Nie. Oh. Halo? Foxy! Foxy! Oh! Co je? Run! Co vám to hrabe, to co je? Ne! Co? Vyterec Freddy! Utekaj! Nie! Co to je? Co to je všecko? Pomoc! Oh! Nie! Aj, mama! Tady někdo jde! Tady někdo je! Potichu! Hej, pojďme, počkej, já si dám tyto okuláry. Tak. Oh. Nie. Co to malo znamenat? To co bylo? Pane bože. Ne! Jdi do ryti! Proč byli zamkle? Hej, dobré, pojďme. Já si dám takto. Okuláre. A takto baterku si zoberem. Dobré, pojďme. Cupcake. Pomoc, já nemám šrubovák, já se potřebuji dostat nějak. Tady. Mám ho. Ne, jdi do ryti. Hello? Bonnie? Tak. Kde je nějaká baterka? Dajte mi baterku. Dobré, pojďme. Holy shit. Halo? Golden Freddy. Co? Pomoc! Tento sem! Počkej, já dám toto preč. Nie, to líčí! Vyterec Freddy. Tam byl vyterec Freddy, no nic. Bonnie! Ne. Foxy! Ne! Foxy! Bráško, ty tu Ivane, pojď se mnou. Co?
Do samita! Vy jste já vás nezašám. Co vám to hrabe? Holy. Freddy? To je Golden Freddy. Tam byl Golden Freddy. Nie Golden Freddy. Halo? Prášku hrabe ti? Jde to sem. Foxy. Ne. Vole, jde to sem. Utekaj. Open the door! Open it! Máme to. Dali jsme 6 AM. Co je? Nice. Dobre, já si myslím, celkovo fajn hra, jako dobrá byla. A jako dobre scary. Mňa tam všetci pozabíjali, mňa každú minútu zabíjali, alebo kamo. Jako, ale dobre to bylo, hej. Dobre to bylo. OK, takže keď sa vám toto video ľúbilo, nezapomeňte dať like a odbier. A jo, hra FNAF Eternal Nights na Robloxi. A určite z toho budú aj ďalšie videá. Takže, jo, do videnia.